Čau, zdravím vás u nového videa. Dneska sice prší, ale je sobota, ale od pondělka do pátka hlásí fakt jako hezký počasí, tak za prvý budeme snažovat asi snad, doufám, že to vydrží a doufám, že to půjde. A za druhý by mohla být snůžka, protože i teďkon přes ty přehánky nosili denně třeba kilo, kilo a půl, což jsem jako, ty, co mám na váze samozřejmě, ty jsou asi nejhezčí, ale i tuhle ty oddělky, co jsou od toho roula, jako vypadají, to akorát tenhle vedle byl jako i trošku slabší, ten tam toho měl míň, ale jako vypadá to celkem v pohodě, jo, na to, jakou bídu jsem měl, nebo jaký stav jsem měl, ale u jednoho včelstva je to zajímavý, 5 rámků bylo v optimalizovaném plodišti mezi komorovačkama a za přepážkou byly 3 zásobní. 2 byly zakladený, jo, ale skoro tak 3/4. Tak jsem říkal, tyjo, jestli tam není třeba druhá matka, že nevím, jestli by stihla nakléct ta 1,7 rámku nebo 6,5. Ona by to možná stihla, jo, ale že byly z vajíčka jak za komorovačkou, tak úplně na druhé straně, na mezistěně, tak buď takhle pendluje přes celý úl, anebo jsou tam 2. Já jsem ji teda nenašel, já si teda myslím, že tam bude jenom 1, ale uvidím. Nechal jsem to za komorovačkou, abych tam neměl 7. Když tam bude furt plot, nebo bude tam přibývat, tak se do toho budu se s tím nějak víc zaobírat, ale zatím, ale klade. Včelstvo hezký. To bych i možná věřil těm dvou matkám, jo? Protože oni byli takový mrzécí slabí a teď koncou, no mám nástavek plný spodní plodiště a pak 3 medníky a bylo to plný včel, 17. Tak jsem jim přidal ještě 1 medník, dávám medník souší nad bříšku, protože si myslím, že když bych jim to dal nahoru, tam hůř nosí, jo? Oni to spíš zanesou dole, a hůř nosí, takže si myslím, že když jim dám dolů prázdnej nástavek, že to budou chtít jako zaplnit a budou prostě produktivnější. Nevím, je to moje domněnka, ale pár včelařů už to právě takhle taky zaznamenalo, že třeba vytáčeli jenom půlku včelstev, jo, já jsem ještě nevytáčel, ale že třeba vytáčejí půlku včelstev a ta druhá půlka, co nevytočili, tak přinesli míň celkový množství, než ty, co vytáčeli víckrát. Jo? Zase je blbost vytočit všechno. Jo? Ale takhle, že jim to vlastně podsadím, tak vlastně jim dám prostor blíž k tomu centru toho dění. Jo? Jo, takže tohleto, no, tady je, tohle jsou jako blbý souše. Jo? Tady ve prostřed mám jednu hezkou souši, ale tady už jsou takový nedostavený. Do tohohle se jim prostě nechce. Takže budou v té 24. No ta 24 je zanesená teda, jo. Jsou tam nějaký trubcí. Ta 24 vypadá zanesená dobře. Já jenom ukážu pro představu. Jo, samozřejmě byl tady plot, takže to není úplně celý tadyhle. Tady dle není, mně se zdálo, že tam jsou larvičky, ale mají blbej odlas, takže tady je takhle byl plot, tak to zanesený není. No a nějakých 50 kilo, tady možná 5-7 kilo, nevím. Takhle, no, něco to váží. Tak, podíváme se do plodiště. Jak říkám, není pěkný počasí, prší tady, ale zítra má být bouřka a já do nich nechci lézt při snůžce, jo, protože je to ruší a nepřinesli by nic ten den. Takže je podle mě ekonomičtější se mít teďkon, ale můžu říct, že i takhle, když prší, tak nějaký lítá, jo, což je zajímavý. Tak, tady teda nějaký misky. Jo, ale je vidět, že to nosí do té 24 a je tmavej teda, už lítaj na maliny. A teďkon zanáší plodiště. Takže ještě, že jsem sem šel a podsadím jim medník, jo.
Podsadím jim medník. Ten jim určitě podsadím, jo, tadyhle v rohách, v rozích, trošku. Jo, není to nic extra. Zatím tady rojovku teda řešit nemusím, nějak. Ono to taky bylo danou tou sílou včelstev. Ale fakt, jak začnou nosit do toho plodiště, protože tu 24, ten první medník mají jako víc plnej, tak se to víc tam nacházím misky. Našel jsem teda vajíčka, jo, jenom. Tady už je taky vajíčko, jo. Nikde jsem nenašel larvičku. Zatím. Já mám natočený ještě asi dvě videa, jak jsem dělal oddělky nebo nějaký, ale ještě jsem je nenahrál. Tak možná tohle uvidíte dřív než to, co jsem měl natočený, jo. Za komorovačku se podívám, jestli sem neleze. Tadyhle, no, to je nejhorší, že tady jsem nechal zásoby. Jo, ale tohle jsou taky zásoby. Já jsem myslel, ale budu jim tam nechávat další poznatek. Za komorovačkou. No je špatný počasí, jsou nervózní. Ale za komorovačkou nemůžu nechávat jako poloprázdnej zásobní. Protože oni buď do toho potom nosí med, jo, ukládají med, což je pro mě škoda. Já potřebuji, aby mi med dávali do medníků. A nebo tam třeba přeběhne matka, jo, což se mi taky nelíbí. Takže pro mě je lepší, když tam bude celý zásobní taková sichr rezerva, jo, kdybych třeba, kdyby bylo špatný počasí, nebo bych vytočil toho moc, pak by bylo špatný počasí, tak aby jim tam furt něco zbylo, tak to já tam chci nechávat, jo, ale je fakt lepší tam nechávat celý zavíčkovaný zásobní plást, rámek. Teď já zkusím najít nějaký takový hezký souše. Nějaký takový hezký souše, tadyhle si to ještě přendám. Protože jsem si dával vždycky doprostřed 4 pěkný souše a vedle mezistěny nebo nedostavěný, protože už mi to taky trošku chybí. Ale tak si tam dáme nějaký takový plus, minus, hezký. Jo, tadyhle 2, 4, plodiště je veprostřed, dejme tomu, a můžu ještě tuhle stému, ale je to na stejno. Jo, takovýhle. Neměli by se tam dávat na ten kraj, nebo dolů, jo, ale nevím. Takhle, když to podsazuju, tak si myslím, že je to jedno. Jo, kdybych to přidal rovnou teď a nic nahoru nedal, prostě první přidávání meníku, tak si myslím, že mi sem nepůjdou. Ale tím, že vlastně už nahoře jsou, tak by sem měli začít nosit. Jo, protože budou chodit nahoru do toho, do té 24, do týdle a budou chodit přes ten poloprázdnej. Jo, a sem dám takovejhle soušovej polo vystavěný, kdyby se fakt rozrostly, jo. Nějak extra. Ale tak. Jo, já jsem si to udělal úplně na prd. Řendeko. Tenhle by měl být hezký. Už mi asi došel čuděk. Nevadí. No, tady jsou tak 3-4 kila. 3. Tady je dost včel, jo. Víc než u toho, ale je tady asi méně medu. A tady máme 5, 2, 4, 5. Mám tady teda nějak blbě čouplou tu. Já si myslím, že jsem se díval do tohohle včelstva zrovna nedávno, takže jsem tam akorát meník, protože tady máme 2, 4, 5,
do plodiště, já jsem všechno doplňoval, aby měli napětí, takže tady už nemusím dělat nic. Tak, a tady to musíme udělat trošku jinak, protože už nemám takový ty hezký souše. Tak tam dáme tenhle poloprázdnej, pak dáme tu 24. A pak dáme ten, co přidám, no. Jo, možná, když už tady jsem, tak tu 24 dám až nahoru. Jo, já jsem myslel, že jsou tam jenom mezi stěny, oni jsou tady pět takovejhlech souší, tak to jim udělá takovou spojku mezi tou 24. Jo, uvidíme, třeba to dělám úplně zbytečně, že žádná snužka nebude, ale radši buďme připravení, než abychom byli překvapení. Si přinesu ještě střechu. Tak, no a s tímto se s vámi asi můžu loučit. Ještě vám ještě možná ukážu tadyhle vigorky, no ale to asi do jiného videa. Tak čau.